Vítám dalšího dílu z naší série Game of Thrones. Tentokrát je to devátý díl a to je dneska na mapě Wilmington neboli východní pobřeží USA, kde to je na způsob životního stylu podobný jak u nás v Evropě. A my se podíváme, co tady máme. Máme zde mašinu s číslem 925, ale jinak je to rakouská mašina 1044, kterou všichni známe z klasického Dragons. No, Mighty Skin, to je. Jednak jedeme se společností Amtrak. A budeme za příměstský vlak. Zde vidíte vagón. A tady je interiér. Můžeme se sednout kam chceme. Ano, to svým způsobem vzpomíná vlaky Vendolino. A můžeme vyzkoušet mašinu. Klasika. Nahodíme si sběrače. Kabina. Typická. Auran. A můžeme jet. Ale nejdřív si necháme nastoupit cestující, to jsou naši zákazníci. Zároveň bychom si měli. Takže máme zde cestující, je tam napsáno no smoking, zákaz kouření. A můžeme náš vlak rozjet. Proč jsou dal dvě mašiny? Z pochopitelných důvodů. Abych měl lepší brzdnou dráhu. To znamená co nejkratší, tak jsou přidal dvě mašiny, ale ono to ničem nevadí. Teď jsou. Takže jsou vyjel z Wilmingtonu. Bezla. To mi bude stačit. Musíme to stáhnout na 65. A v prvé řadě si musíme ověřit, zda můžeme vůbec jet. Bude nám stačit, když pojedeme 65. Mě zajímá, jestli se vůbec napojíme na různá ta nástupiště. Tady to jsou vlečky. My jelikož jsou příměstky vlak, tak chci zastavovat tady. Už přes 80, přidáme rychlost. Klasika Amerika. Pusťte se k tomu videu, kdybyste potřebovali. A my zrovna teď vyjíždíme. Tak se zpátky, musel jsem to střihnout. Normálně Amerika. Na rozdíl třeba od Kalifornie nebo jiných států, třeba vnitrozemí USA.
tak tady se jede tak víceméně na veřejnou dopravu. Podobně jak u nás, je to na podobné úrovni. To znamená, že se tady jezdí metrem, šalým autobusem. A vlaky. A už můžeme konečně zrychlit na o dost vyšší rychlost. Jinak všimněte si těch trolejových vedení, těch sloupů, jak jsou vysoký. A my jedeme po... Tamto jsou odstavné koleje, ty se nepočítají. A jen si zkontroluji, zda jedeme po správných. Jo. A teď to můžeme rovnou rozpálit. To trolejové vedení je zajímavé. Poleme jsme v San Francisco. Pokud jsem byl této stát na východním pobřeží. Raději ten vlak zpomalím. Klasika americké auta. Než bychom tam dojeli, to je chvíli trvat. I když můžeme jet maximálně 160 km v hodině. Tam jak mám 50, tak jsou trošku rychlejší. To než tam dojedeme, chvíli potrvá. Zajímavý záber. Důvod, proč jedeme pomalu, bo je to kvůli tomu, abychom mohli včas zareagovat a zastavit lépe. Abychom si to tady mohli ještě prohlídnout. Tady vidíme loď z 2004, mám pocit. Možná i starších verzí, kdo ví. A naše zastávka... Ale proč mi to vždycky přepíná? Já vždycky už vím, kde se to dá přepnout na normální rychlost. Naštěstí tu žádná Asala nejezdí. To je tedy vlak, který jel v druhém nebo v prvém dílu Trains 12. Vždycky mě zajímá, jak to trolové vedení vypadá. A je to docela zajímavé. Bohužel to
vybudovan, abych jim mohl projet v maximální rychlosti. Tak, abych je nemohl, abych věděl, kde mám začít brzdit. Abychom neprojeli tu trasu. A my jsme jednak příměstský vlak. A cestující čekají na úplně CTRL-V zastávce. Vidíte ty perony? To jsou Strains 2001, bych řekl. Jo, tady je to Claymont. Zastavíme v Claymontu. To je naše prvá zastávka. Jsou tak nedočkaví z toho. Kontroluju zda, nikdo nestojí u hrany nástupiště. Literum. Vážení cestující, příměstský vlak přijíždí. Začít dříve. Ale z 50 to relativně rychle brzdí. Ale abych se nebál. Tak chvíli počkáme, aby to bylo fér pro ostatní pasažéry. No, oni to mají vyřešení, oni vystupí mimo peron. Wow. Pěkná animace vagonu. Nemáme tu ani jednoho pasažera, který by se přál nastoupit. Dobré, můžeme jet dál. Tady je továrna. Tak, pořádná hala. Tady je vysoká pec, pokud se nepletu. Jak v Ostrave, skoro. Tady to je nějaká rafinérie, pokud se nepletu. To jsou kopule. A já zjišťuji, kde zastavíme. Další je Marcus Hook. Marcus Hook. Nebo jak se to vůbec čte. Ve směru sever. To můžeme ještě... Ne, to už nemůžeme projet. Jinak tady jezdí nákladní vlaky po těchto kolejích krajních. Ty prostřední slouží pro Acela Express. To je také to. TGV pro Ameriku. Jak se daří mojím cestujícím, už je ten vlak skoro plný, bych chcel jet na sever. Já to chápu, že chcel jet někam na sever.
vůbec mačkám. Snad nebudeme muset brzdit moc. Ale jak vidím, náš vlak se s tím hravě poradí. Markus Hook. Zkusím sem dát všechny vagóny, aby mohli lépe vystoupit všetci cestující a nastoupit si do jakého chcou. To víte, z toho se hodí mít více vaše soupravy. A my se podíváme na animace, která mě už zajímá. Dál, co mě zajímá, je, jak se dostaneme. Já nechci jít na koridorovou středovou trať. Takže to vezmeme. A další zastávka bude Higlanská třída. A teď čekám, kde bude náš vlak. Náš vlak je v celku rychlý. Higlanská třída. Higlanská třída. Náš vlak by měl být tady, nevidět. Co se zvykl, kde ten vlak je? Záhadně tu zmizely auta. Mít šanci na zastavení na poslední. A tak ostatní si budu muset vystoupit, nebo jak budu chtít. Čekám. Jak zajímavé, jak náš vlak je plný. A to, že jsou příměstky, tak tohle je fakt na příměstky vlak docela dost. To není ani tady skoro vůbec. Když to porovnáte s českými dráhami, tak příměstkými vlaky nejezdí skoro nikdo na koridoru. Samozřejmě na lokálkách vždycky jsou ty vlaky příměstky. Tady se někdo začíná stavit barák, tam taky, tady taky. Zajímavé. A nás zajímá, jaká je příští stanice. Je Chester. Takže v Chesteru budu zastavovat taky. A my už, a já už jsou kde? Pomalu ve středu mapy. Thank you.
Takže Chester. A my jdeme jak na koridor. Na hlavní koleji. Jo, kde náš vlak vůbec je? Takže si budeme hrát na cestujícího, který prostě tady cestuje vlákem rád. Teď jdeme 55 km v hodině, to není vůbec špatný. A než bychom tam dojeli, stejně bychom museli zrychlit. Klasika, okopírované stanice, a my jsme směr sever. Zastavíme v Chesteru. Co nám tady jede? Nějaké policejní auto a vlak už se nám blíží. V tom případě ho budeme muset zbrzdit. A všimněte si, jak rychle brzdíme, to se fakt dá zastavit s tímhle vlakem. To je zajímavé. Jak vidíte, zastavili jsme trošku mimo. Možná by nám stačily jenom 3 vagóny. A můžeme jet. A další zastávka, takže jsme zastavili v Chesteru. Další stanice bude... Eddystone. Takže v Eddystone zastavíme. Mně už to připadá zajímavé, jak musíme po každé zastavit. Zajímavé paneláky. Slyším vlak. Ale my musíme zastavit Eddystone. Bo to je podle jízdního řádu, musíme zastavit Eddystone. A už jdeme příliš rychle, než by náš vlak dobrzdil. A už čekám, kde náš vlak je. Než dojedeme do... Takže jsou v Eddystone a do centra nám to zbývá ještě v celku hodně dlouho. Ne, to už je v celku. Rychlovka. To už je taká rychlá možnost, jak se dostat tím vlakem. Takže jdem 65 km v hodině. Klasika. Takže průvodčí taky chci nastupovat do mého krásného vlaku. Jo. Aby to bylo lépe nastavitelné, stavím všechny vagóny, co jsou. A otevřely se i dveře úplně vzad, takže v Eddystone na chvíli pobudem. Proč hůkám, když... Takže rozhneme ten vlak, jsem chtěl říct, nerožnout. To by sám nevyplatilo rožnout světla na vlaku. Takže Krumline.
Omlouvám se, že se předčítám ty americké názvy, ale angličtina není zrovna můj oblíbený jazyk na výslovnost. Podobně jak sujel tu trasu, zajímavé, tohle je překladiště něčeho. Vypadá to na překladiště Šrot. Tak. A my se blížíme do stanice Krumline. V Krumlinu. Wow, to jsou hezké baráky. Fakt. Hezké baráky to jsou. Takže jdem 60 a zastávka je relativně daleko. Cestující už jsou netrpěliví a docela je chápu. Informuji cestující, že už se vlak blíží, ať do hrany nástupiště nejlépe. Dámy a pánové, přijíždí vlak. Zas by to bylo divné, kdybychom tu nezastavili úplně se všetkými vagóny. Se všetci by mohli vystoupit. Nastoupit. Vystupte, nastupte, prosím. Příští stanice. Tak se podíváme, co je. Příští stanice. Ridley Park. Ridley Park. Tady jedeme jak MHD. Tady už jsou docela hluboko v Ridley Parku. Je to tady docela hezké, ale žít bych tu nechtěl, že to stejně nechci. A tentokrát jsem udělal totální fail, jak jsem se zakoukal. Ale chci nastoupit stejně. A jedeme dál. Příští stanice. Můr. Takže pojedeme do Můr. A další stanice bude ještě k tomu. Tady je ta stanice. Tady je stanice Můr. Tady vysadíme nějaké pasažéry. A jak vidím, vlak se blíží.
Vážení cestující, omlouváme se za nedostatečnou kontrolu vlaku. Omlouvám se za komplikace, tak můžeme. A v příští stanici, tak to je blízko, Norwood. Takže pojedeme do Norwoodu. Tam zastavíme. Norwood. Takže tam stanice, tady stanice. Cestující rádi čekají na další spoj. No bezva. O jeden vagón zase míň. A další stanice bude Glenolden. Co to jest? Tak můžeme jít. To už není zrovna pěkná čtvrť. Snad to dobrzdíme, ale bych řekl, že pro tentokrát si věřím, že Glenolden. Aspoň jsou zastavil všemi vagóny. A já jsou teď kde? Pořád nejsou u konce. Příští stanice. Příští stanice Fallcroft. Směr ve směru sever. Já o tom mě vždycky zajímají nějaké budovy. Ta druhá mašina vzadu je pojistka, abych to lépe brzdil.
vystoupit cestující a nastoupit. A potom stanici, kterou... Normálně mi to nevadí, ale tady... Sharon Hill. Takže pojedeme do... Další stanice bude Sharon Hill. Pak bude... Tady to je snad MHD v Americe. Sharon Hill. Já to znát, když musím zastavovat všude. Nebudu teď rušit cestující, až si nastupí vystupy do jakého vagónu chcou. Vystupilo jich celku dost. Další to bude... A zase to bude Curtis Park. Curtis Parku. To už jsou celkem malé vzdálenosti, pokud se nepletu, mezi zastávkami. Budu se to snažit udržet tak, abych zastavil co nejlépe. Zase. Tak ostatní budu muset vystoupit na tomto srázu. Nevadí, stává se, ale tohle je fakt extrém. A příští stanice bude... Derby. Já bych to nazval Derby, svým způsobem. Bych se ani nedivil. Další budovy vysokého typu. Svíčnělky. A další stanice bude... Pak už ty stanice nejsou, nebo co? Tam... Jo, vlak máme tady. Ale brzná dráha je celku dobrá. Necháme vlak dojet do Derby. A
podíváme se, kde máme další stanici. A možná to bude i poslední. Takže tady je velké množstvo stanic. Až my se dostaneme úplně do centra. Jo, tady už to v celku začíná být docela sranda. My jelikož jsme při městky vlak, tak nás to odvádí úplně pryč. Z nějakého důvodu. Ne, já chci zastavit na hlavním nádraží. A tentokrát si to dáme na maximum. Takže na krajní kolej jedeme tím pádem si necháme tu krajní. Jo. Takže která krajní? Jo, tahle krajní. Druhá. Také naše kolej. Ne, já to chci na kolej Asala Expressu. Takže rychle to musím přepnout. A myslím, že to bude stačit, když to takhle přepnu, tak jedeme po jiných koleji. Tím pádem se dostaneme na hlavní nádraží, myslím. Tady zastavat nebudu, to je pro vnitroměstskou dopravu. A chci si dostat, tak to bude komplikované, ale mám to správně přepnuté. A teď mě zajímá vlak. A zrychle jsme to tam na limit. Jo. A my dojedeme do koncové stanice. Díky tomu můžeme vidět, že jsou to stanice, která se jmenuje jak? Přejdeme do Filadelfie. Tady je rychlost 80, takže jsem to zase podělal. Ale dobré je, že nejedu po nehlavní trase, ale po naší důležité trase. A tady nás tu navede na trať pro Aselu, pokud si nepletu. Abych si přál přepnout tu kolej. Ale ono to nejde. Doufám, že nevykolejíme. A my zastavíme právě tady.
začínáš pak zpomalit, bo tohle se mi fakt nelíbí. A budeme konečně na místě. Tady to po nás chce ještě menší rychlost na nádraží. A tohle to už je trochu málo. Přidám. Filadelfie, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Tak, to by bylo pro dnešní video všechno. Budu rád, když dáte like, odběr, popřípadě zvoneček. A já se s vámi v podstatě vyučím tohoto videa. Pokud budete něco chtít mi třeba napsat, tak mi napište, co by se vám třeba líbilo za další námět na videa. A já to klidně natočím, pokud to bude v mých možnostech. Trimes a tak dál. Samozřejmě i ostatní série budu, které nemají v názvu ukončeno. Tak budu pořád natáčet. A pokud chcete, abych vám natočil třeba nějaký model Strines, který mi pošlete, tak já ho natočím. Pokud to bude možnost, tak natočím i mapu. Samozřejmě pokud to nebudu moc rozjet, tak to nenatočím. Klasika. A to by bylo pro dnešní video vše. Děkuji, že jste se dívali a zdarec.